jíst nepůl. To jo teda. Balonizo.
začali, jo, tady. Sehnali 16. a pak nás hledali peky, vole, nějaký. Já myslím, že mělo být 15, takže 14, takže 15. Ne, my jsme sehnali 16. ještě, a nakonec nám, vole, další nepřijeli. Ale my jsme se na tím shodli, že jsme asi kopytí i my, protože podle mě nám to udělali to samý, tyhle ty kopyta, nám to udělali stejně i oni, ty jdou na blacklist. Oni taky si, mám za to, že to byly kopyta a nepřijeli. My jsme taky vynechávali. Ale tam, jak neudáš prostě telefon nebo nějaký kontakt, tak víš o mně, nedomluvíš se. Ale mě nikdy jako podmínku, ne, ať tam tady telefon kontakt. No, no, ono to tak to bude startovný předem. Budem chytřejší, jako no, to všechno. Co kdyby je někdo aspoň znal, tak se s nima dá domluvit, jenomže nikdo neví ani o koho. Hele, za stovku na hlavu, vole, je to furt dobrý, jako se zahrá to na 6 zápasů. Vyjel to je Simonstein a vstát ve 3 kila, jste blázni. Tak jako půjdem taky, ale tohle to jsme se... Půjdem na těch stopách. Ale tohle to budou všichni se nejdu a... Ale tak ono každý rok je tak.
jako věcá zajímavá. Ne! To může udělat jen černý volk. Černý Petr. Tam nevylezeš, to je dobrý, dobrý. Nech toho chvíli hledat. Takový to zpátky na stromy, tjůl, černý tjůl. Tady máte jasný příklad toho, že Darwin nekecal, vole. Ale prostě je to z Vopic. Jsme z Vopic. Tohle jsou všechno, Kubo, sleduješ to, jo? Kubo, sleduješ to, jo? To je všechno naše soupeře. Občíní je trošku, jo? To ne? No, s tím jsme do toho šli do toho. Ale ty vole! Ale ty vole, abych příští rok tě přitáhnu na bábovky, já myslím, že... No, já bych přijetil do těch, ale budeme jenom podadatelovat. No. A budou tady voda prostě jenom. Tak jako bylo vždycky voda. Ne, ale hlavně já hraju, vole, v Sendržicích s Terkou, vole, to, Modlákovou. Ona je, hraje, vole, za to, že jo, začala konice, vole, holčičí. Byli u nás na... Pápi taky se může přitáhnout. Na ohradě u nás byli holky na turnaji a byli superový, ty vole. Tam měla parametry. Hele, Mišo, dá se s tebou pak nějak domluvit na nějakým sdílení videí, fotek? S tím se nedá domluvit. No i po časách to bude. Jo? Super. To je nám vypadá... My jsme měli tady dvorního fotografa poslední dva roky a on se oženil a od té doby s ním není řeč, vole. Chodí nějakou svatbu radši. Co proda foťák, ne? Ty hraješ? Ej vole, to je, když spadne, vole, automat na kolu. Vole, to je jako takový hodně. Ty šupáci, jak je to ten Honza Špeldů, jestli víš, tak dlouhodobě. Ty nemáš škodu, tak já ti obrátím. Jo, já jdu. Máte úkol, nebo co to znáte, můžu to štěstí, ale jde. Já mám, když jsem to s náma nebo právě odhrál ti jedno kolo soutěže. Škoro! No a on, jakože on potřebuje kvůli práci být zdravý, že jo, to je zedník. Thank you.
Já vím, to nepodal jsem mi přeskoro. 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 Já vím, to nepodal jsem mi přeskoro.